První víkend na Michalovické Putně je za námi. Na film Babovřesky 3 přišlo zhruba 100 lidí. A při té zimě, která panovala včera při tom promítání, si myslím, že to byl velký úspěch. Soboty budou až do konce prázdnin patřit živým vystoupením a neděle rodinným dnům. Tatínky jistě potěší klobása s pivem, maminky pěkné počasí a děti se v rámci doprovodného programu mohou nechat třeba potetovat. Říkáme tomu dočasné dětské tetování, přesně Lily, dočasné dětské tetování. Probíhá tak, že vlastně stříkací pistolí se nanese na kůži a může vydržet i se styku s vodou takových 5 dní, když to děti nedrhnou a dávají si na to pozor. A chodí malé děti? Určitě. Máme velikou návštěvnost, zvlášť na koupališti a takhle na dětských akcích. Takže. Využívají toho i dospěláci? Ano, i na různých festivalech se setkáváme s dospělými, který si to nechávají tetovat. A jaký je nejčastější obrázek, který volí děti a který dospělí? Nyní je to asi Mimoň z filmu teďka Nové pohádky, takže Mimoň. V pátek 17. července se na Michalovické Putně bude promítat komedie 10 pravidel, jak zbalit holku. O den později se návštěvníci mohou těšit na one-man show Caveman. A na neděli je plánováno představení pro děti Bubáci a Hastrmani. Jak se sem návštěvníci nejlépe dostanou? Tak návštěvníci mohou použít klasický vchod spodní na Michalovickou Putnu, ale samozřejmě se sem dá i nově dostat ze zhora, kde je vybudováno velké parkoviště záchytné pro zhruba 500 aut, které je opravdu obrovské. A přestože sem ještě úplně nejede autobus, tak k tomu parkovišti pojede od příštího týdne autobus. Na jaký vy osobně se nejvíce těšíte film, který se tu bude promítat? Tak já se těším na film Fotograf, protože jsem ho už sice viděl, ale je to, myslím si, jako jeden z nejlepších filmů českých poslední době. A na koncert tam bych se těšil asi na Jana Nedvěda. Koncert Jana Nedvěda se na Michalovické Putně uskuteční 1. srpna. Komediální drama Fotograf se promítne 24. července. Celý program najdete na webu Kultury města a nebo na Facebooku. Pro První Boleslavskou, Blanka Holoubková.